Posloucháte Český rozhlas Hradec Králové a teď se spolu podíváme do lesa. Díky zvuku motorové pily teď možná tušíte, že nejdeme na běžky, nejdeme na houby, které by se stejně pod sněhem hledaly špatně. Jdeme za dřevorubci. Pavel Cohla, pořadatel soutěže Dřevorubec roku v Adršpachu, je teď s námi ve studiu. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Pavle, vy ty svaly máte snad čím dál větší. Nezačal jste kromě té práce s pilou ještě posilovat? Nezačal jsem a tohle mě zase kamarádi vrátí, protože už lonský chlap jako hora jsem celý rok slyšel. No ten stisk ruky máte opravdu pořádný, dřevorubci jsou chlapi jako hora, co si budeme povídat. Kolik se vás na soutěži Dřevorubec roku v Adršpachu vlastně každoročně sjíždí? Loni nás tam bylo 1600, samozřejmě diváků. Závodit přišlo 29 účastníků z celé České republiky, ale i ze Slovenska. A kolikátý ročník už je ten letošní? Letošní bude 9. ročník závodů a 18. ročník dřevorubeckého sezení. Jak je vlastně náročné připravit takovouto soutěž? No náročný to je určitě a krom toho letošní povětrnostní pomníky nám to udělali náročnější než obvykle, protože na tom place bylo nějakých 60 cm sněhu a technické služby z Adršpachu, z Teplic lítali, připravovali, vyhrnovali, naváželi. Co je potřeba udělat před tou soutěží? Nakácet klády, odvrtat ty klády, navíc je tam, zasadit do země, prostě metrovinu připravit, rozstřídit to dříví, tak aby to bylo připravené na další disciplíny. Teďka v tuhletu chvíli, co bylo opravdu nejvážnější, byl prostě ten zbavit se toho sněhu, který tam na jednu stránku chceme, ale nepotřebujeme, aby prostě tam bylo 60 cm sněhu, aby bylo kde parkovat, aby ty lidi tam měli nějaký prostor, aby měli kde tahat koně, aby se mohlo projíždět tam těma autama. No je to letos to je trošku náročnější a opravdu začíná se s rozbřeskem a končí se s tmou a takhle už to trvá nějakých 10-14 dní, aby to všechno klaplo tak, jak má. Ale bude to stát za to. Bude a doufám, že to bude stát za to. Budou soutěžní disciplíny stejné jako loni, nebo to nějakým způsobem obnovujete? Letošní ročník je tam změna, protože závodníků se hlásí víc a víc a nechtěl jsem někoho o to připravit tím, že prostě po 2 disciplínách vypadne a postupuje 20 nejlepších dál, tak jsem přidal ještě jednu kvalifikační disciplínu, což bude tahání lana z lakatoše a připínání klád na čas. Ještě u toho bude i motorová pila, že se bude doodvětvovávat kmen a ten se teprve potom bude připínat. Taky výměna řetězu, byla nakládka dřeva, přesekání pole, na to všechno zůstává. Všechno zůstalo a letos to bude trošku jiný v tom, že opravdu teďka se to tam motá v noci víc jak -20, takže to dříví je přemrzlý, bude to hodně náročný. Sekat se bude špatně, veďte. Sekat se bude stejně, ale zima bude, no. Mně se líbí to kácení na přesnost. Řeknu vám, že nechápu, jak to můžete spočítat na centimetry. No tak kdyby ten dřevorubec si to neuměl spočítat, kam ten strom dopadne, tak by tu práci dlouho nedělal. Jak se říká, léta dřiny a odříkání, královská disciplína to je. Ano, je to finálová disciplína a tam už postupuje nejlepších 5 a z těch 5 tím dopadem té klády už víme vítěze. Četla jsem, že Dřevorubec roku v Adršpachu je jedinou zimní soutěží tohoto druhu u nás, je to pravda? U nás určitě a v Evropě jsem to taky neslyšel. Výborně, no. Jak je to se zahraniční účastí letos? Přijede někdo z ciziny? Letos máme mnohem větší účast ze Slovenska. Přijíždějí malým autobusem, přijede 14 chlapů závodit, takže teď už pomalu se chystají na cestu a skoro jim závidím atmosféru v autobuse, protože nazvali jsme to bude takový malý Nagano. No jestli se ale nepletu, tak titul zůstal vždycky u nás. Oni asi chtějí ukázat, že ano, to taky umí. Výhrušky zaznívají, že nám titul odvezou. Loni Marek Janiga byl druhý, což je spod Tater chlapík a prostě ta výzva tam furt je, že nám to odvezou.